Písecký hřebčinec, národní kulturní památka, vybudovaná v elegantním rázu takzvaného vídeňského kasárenského stylu, je živá svým nikdy nepřerušeným hřebčineckým provozem od roku 1902. Testace, odchov a výcvik koní, zajišťování plemenitby celkem 12 plemen koní, provoz inseminační stanice a též pořádání okolo 18 chovatelských akcí pro veřejnost umožňuje zájemcům vše shlédnout. Pro nejaktuálnější informace načtěte QR kód.